Každý zápas reprezentace je obrovská čest a dnešní vítězství se nakonec narodilo lehce a o to je cennější. Samozřejmě si každého gólu vážím, ale pro mě je strašně důležité, že jsme vyhráli a to je pro mě teď krásný pocit. Každá výhrana dodá tomu týmu sebevědomí a já jsem rád, že jsme to dneska zvládli. Řekni pravdu. A musíme vyhrát samozřejmě ještě doma v Plzni proti San Marinu aby jsme tu kvalifikaci trošku zachránili ještě. Měli jsme dát 3-4 góly a mohli jsme ten zápas třeba 60 minut si dohrát po klidu a mohli jsme ještě přidat nějaký branky a hrát v klidu, ale takhle se to trošku zkomplikovalo, ale zaplať vám za dva. Ten zápas by byla hrozná škoda ztratit, jako třeba nějaký ty předešlý zápasy v kvalifikaci, nechtěli už jsme to dopustit. A jsem hrozně rád, že se to povedlo. U nás se stalo to štěstíčko, jak se říká, no, jako šanci jsme měli dost a je to škoda, no, jako musíme asi na té koncovce trošku zapracovat a dát nějaký góly. Byl to vybojovaný zápas, myslím, že jsme byli trošku lepší a zaslouženě jsme vyhráli, no. Výhra se počítá a prostě teď musíme doma v našem fanoušku zase ukázat, že prostě umíme hrát fotbal a to San Marino musíme udělat.